Za chvilku budeme asi kompletní. Teďko dorazila Maruška Bousková akorát vlakem z Prahy. Teď hrála zrovna Kája Muchová s Lindou Frivertovou, která nám tady pomůže vlastně s tréninkama, protože jak jsme říkali, tak se scházíme postupně. Takže to super, odehrála krásný trénink s Kájou. Včera dokonce Kája si ještě s Luckou byli zahrát, takže vyzkoušeli kut už včera a Markéta dorazí během několika minut nebo hodin a jde hrát s Luckou Šafářovou potom na od půl pátý jdou hrát tady na centr. Máme k dispozici vlastně ještě jeden kurt, takže ho využijem, tam pojde hrát Maruška Bousková, takže aby se seznámila s Antukou a Báru Krejčíkovou zavolám, až s váma domluvím tady. Je to komplikace, tady ty pozdější příchody, nebo ani ne? Ne, protože za kouky jsou zvyklí jezdit po turnaji, kde přijdou někdy dva nebo tři dny předem, takže úplně v pohodě. Dneska bychom měli kompletní na večeři, takže což je úplně v klidu, hraje se sobota, neděle, takže já jsem takhle rád, že se sejdeme dneska, jo, to pět holek, vlastně teď Linda tady jako šestá, takže úplně v pohodě. A povrch sedí, Antuka v pohodě? Antuka dobrý, a jde o to si zvyknout, každý kurt Antukové jiný, tam nebo tam, je to tak trošku specifický, co se říká třeba působení sluníčka, kde tolik nesvítí, že jo, já vím, že je sice zatažená střecha, ale ona, i když je roztažená, tak se tam dostane trošku méně slunce, takže ten kurt je trošku vlhčí, ale pracují na tom vlastně i mezi tréninkama, takže jsme domluvili s Kanaděnama, že vždycky dáváme prostor 10 minut tady v úpravě kurtu a dělají, co můžou, já se kurt je úplně v pohodě. Jo, v sobotu máme hezky, tak bude střecha otevřená, nebo? Ne, střecha bude zavřená, to se musí takhle, protože se to hlásí na ITF, že jestli to je venkovní nebo vnitřní utkání a tím vzhledem k tomu v tomhle období není jednoduchý dostat jako zápas, aby to bylo pod širým nebem, protože víme, jak může být počasí zrádný v dubnu. Takže takhle to i jistota, protože oni chtěli i my vlastně kvůli holkám, které hrajou následně hned turnaj, tak aby jsme měli jistotu, že se to odehraje sobota, neděle. Vlastně, kdyby mělo v neděli pršet, nestihlo se to, aby se to přesouvalo, to je komplikace úplně pro všechny. A to je dvojice, nebo prostě to je druhé hráč, jste říkal, že jedna je jistá, Vondroušová. Budete rozhodovat nějakým, jako jak budou hrát na těch trénincích, nebo si zahrají spolu o to, nebo jak to? Ne, tak to já nikdy nerozlišuju zápas, kdyby si vlastně zahráli tréninkový set a mezi sebou, to není, nikdy nekoukám na ten výsledek, vlastně vzájemný to ne, tak každá hra platí na někoho jiného a já bych chtěl, když to je zapojit obě ty holky, jenom říct si kdo kdy třeba uvidíme během toho, jak se budou cítit a jestli obě budou připravený a my se dohodneme takhle ve čtvrtek vlastně večer dohromady jako tým a zkusíme udělat tu nejlepší možnou variantu. Říkáte obě, Šafářovou a Muchovou? Určitě, takhle se uvidíme, jo, to je takový jenom jako myšlenka, ale říkám, sejdeme se všichni na jednoho dneska večer. Takhle, takže uvidíme. Znáte vůbec ty další Kanaďanky, kromě té Marinové, ty jsou hodně mladý, tak co o ní víte? Já znám hlavně nevíc asi Dabrovsky, že jo, která je 15. ve 4. Nebo byla v 10. takže i hrála vlastně Fedka proti nám, když jsme hráli naposled v Quebecu, takže tu znám asi nejvíc, chci se vlastně zeptat, až tady budou vlastně v mém kompletní holek, kdo koho zná, abych dostal nějaké informace a půjdeme se pozítří podívat na tréninky, aby jsme vlastně to člověk vidí nejvíc, když vidí vlastně, jak hrajou a jak se zžívají tím povrchem, tak na to se podívat jinak, jako jich, je, abych řekl pravdu, znám zrovna ty, co tady nejsou. A jsou tady teda v tom složení, jakým se plánovat, bez té Andreskové a bez není tady Andresko, není tady Andresko ani Bouchard, takže a neviděl jsem všechny ty jejich, takže Dabrovsky jsem viděl, Sáru Fitchman, ale teď vlastně nevím, jestli nemá jiný jméno, jestli se nevdala, to nevím, jsme se o tom bavili vlastně. Tu známe taky, ale dříve říká, ale uvidíme.